Charmander! Pika pika! Ne, to dělá ten Pikachu. Halí se vlik u počítače. Máš maila? Aha. Tonskou vyprávěj nám o 7 konzervě. Za 9 mlíky, 7 rohlíky a 6 houskami bylo údolí, kde žila 7hlavá konzerva. Ale o tom to není. Příběh jde ještě dál. Až za 9, ne počkej, za území, kde je 7hlavá konzerva, je území, kde bojuje tráva proti stromům, od jak živa vedou boj mezi sebou o území čokolády. Proč chtějí stromy čokoládu? No samozřejmě kvůli tomu, že jim čokoláda chutná, že jo? No a proč chce tráva čokoládový území a boje proti stromům? No protože tam má zasazený děti, no tak je od jak živa vedou válku a je to špatný. Ty jsi špatnej, Tonsku, ty jsi špatnej. No, je, to je nějaký dlouhý. Jdeme pít. Bumbáješ? Bombej, zasni tam Halísovi. No to má říct mě, aha. No tak už je dále. H2O, to znamená asi HBO, nech to tam, debile, pak Keten a Kipl. Tonsku, diskárny, jo. A když jsme někam peníze. Ale ta je dneska nechvíš. Ale tak to je jenom slov. Káťo, když máš, neřeknu, že bylo 10 hodin, máma jít doma aspoň jednou. Třeba posledně to také, když jsi dával, tak hráva, tak ještě. Ale mě nezajímá. Ale natáček to už teď dá. A máš konec. Tak to je ale nejlepší. A teď tady máme party. Ona má účesu na to, ne? Ona má takový jak takhle, že stojí a do toho ty vole ještě kratší dlouhý, ty vole, ty vole, No protože má ty ne, protože má, víš co má, Tonsku, víš co má, ona má totiž ty vlasy, víš co má, ne, prostě umělý, víš co, to má i Iveta, hele, tátová přítelkyně, prostě normálně to, ne, příčesky jako, ne nabudený, normálně prostě to máš na to, na takový jakoby, to si suchým zipu, nebo na takových malých štětinkách, ne, a ty si potom prostě dáš jakoby jenom do těch vlasů, víš co, a pak to máš tam jak dlouhý vlasy, ne.